Ahoj kamarádi. Mám tady baťoch. Takže bude nějaká akce, že jo? No přesně tak. Jede se na vandr. A bude to do údolí Oslavky. Máme krásný podzim, takže to se musí využít, že tam jezdím ostatně pravidelně na podzim a myslím, že nejsem jedinej, takže i já využiju tuto krásnou příležitost a vydám se do krásného údolí a zaznamenám všechny přírodní krásy a další krásy, které patří na vandr. Tak teďka mi tady do toho kecají. Blížíme se ke stanici Březová nad Svitavou. Takže už se blížím na Moravu. Vystoupím v Brně. Tam přesednu na další spoj. A ten mě doveze do náměstí nad Oslavou. Tam teda dokoupím nějaký to jídlo, nějaký to pivko, že jo, a musí bejt. No a pak už se vydám do toho krásného údolí. Tak jo kamarádi, jsem v náměstí, tak jdeme na to. Tak jdeme. No jo, Vlčí kopec, Senoradský mlýn. Je to tady, přátelé. Jak jsem teda říkal v úvodu videa, nejprve mé kroky zamíří do místního obchodu, kde nakoupím potřebné věci. Tak mám pro vás dobrou zprávu. Všechno jsem nakoupil. Důležité věci. Rum. Pivko. Nějakou tu uzeninu. A pozor. Čtvrtá věc je toaletní papír. Protože přece jenom když tě to potká, tak není cesty zpět. Tak jo, já valím. Tamhle za mnou je zámek, náměšť. No a já se už za chvilku přivítám s řekou Oslavkou. Tak pokračujem. Tak ještě záběr na zámek, náměšti. S padajícím listím. No a vydáme se k Oslavce. Ahoj Oslavko! Tak jsem zase tady. Ještě přijde Míša. Pauze, pauze. Dáme pivko, ne? Ušli jsme už nějaký kousek, tak si dáme pivsona. Tak.
No co? Jsme tady na vandru a ne na závodech, že jo? Tak. Tady jde máme uvítací kousek. No a jo, to je zvuk. Přátelé, kamarádi, ahoj, na pěkný vandr. Je to dobrý. Je to dobrý. Samozřejmě mám tady svoji oblíbenou kuksičku, takže bude. Bude. Ano. Tak ještě poslední záběr na náměšť nad Oslavou, respektive na její poslední domky, a vydáme se do údolí Klondike. Tak jo, jdeme dál. Tak po dále. Je to tady krásná příroda, jdu tady pěšinkou okolo železniční trati a směřuju to na kemp u Vlasáka a dneska přijede i Míša Kalkulus. Co se týče dnešního noclehu, tak budeme spát někde v okolí Sedleckýho hradu. Záleží, jak dojdeme, že jo, jsme na vandru, tak žádnej stres a budeme si užívat s Míšou krásné barvy tady. Už to začíná, takže v tom údolí Oslavky to bude ještě určitě lepší a moc se těším. Je to parádní. Tady pojede vlak teďka. Už se řítí. Tak jo, vodu jsem nabral, tak nezbývá nic jiného, než vykročit, že jo? Tak tady vemu na ramena ještě somradlo a valíme. To jsou krásné barvy, že jo? No, tady to už začíná. A tady vzadu dole, tam už je údolí řeky Oslavky. No a já na tomto místě
zopakují svoji hlášku. A sice těžký baťoch narvaný jídlem, pivem, rumem mě tlačí dolů a já se řítím do údolí Oslavky. Ticho a šumící řeka. Jojo. To je údolí Oslavky. Kamarádi, já jsem dorazil tady na železnou lávku a od této chvíle už půjdu okolo Oslavky a už to bude ten pravý zážitek. No a já už se blížím k čertovu můstku.
Tak, to byl čertův můstek, nádherně opravený. No a pro dnešek zde opustím řeku Oslavku a budu tady stoupat nahoru do svahu. To teda bude mít svoje výhody, nejen teda, že se zapotím, ale že budou krásné výhledy. Takže bude paráda. Tak jo, já valím nahoru do kopce. Tak jsem to vylez a tady zasloužená pauza. Ještě, že už je říjen, tady ten škrpál jít v červenci, no to teda nevím. Ale jo, dobrý, dobrý. Paráda. Tak kamarádi, takhle by to ale nešlo. Jistě mi dáte za pravdu, že mám pravdu. A zdraví. Tak to by šlo. Přátelé, paráda. No a šedý vlk už je na známé mítince. A kdo zná, tak ví, že už se blížím na vyhlídku. Tak jsem dorazil tady na vyhlídku, je tady opravdu moc krásný výhled na řeku Oslavku, ale než vám ukážu samotný výhled, tak bych rád pozdravil kamarádku, kterou jsem tady potkal, kousíček. Ahoj, bylo to krásné setkání. No a teďka se už pojďte podívat na ten krásný výhled. Tak jo, já jsem vyrazil od vyhlídky a teďka už mířím dále. A za chvilku by se tady měl vyloupnout kamarád Michal Kalkulus. Tak kde pak je uličník? No, tak jsme se už tady utábořili. Už tady máme svoje bydla.
Já tady. Tady má kámoš. Už tady rozdělává oheň. Takže už to hoří. To fajruje. Ano. Myslím si, že tady to bude úplně brutální místo, protože podívejte na ten výhled. To je něco úplně úžasného. Ano. Moc pěkný. Je to paráda, ano. Přesně tak. Je to zkrátka hluboký. No, já si myslím, že po těch útrapách tady do těch kopců si tady zasloužím toto. Takže nalijeme si pivečko. A vychutnám si ho pěkně. Kamarád, tam rozdělává oheň, jak jste viděli, takže já teda se teďka chopím tohohle. Na zdraví, kamarádi. Yeah. To je ono. Tak přátelé, teďka končí všechna sranda. Teďka nastupuje Silky Big Boy. Tak. To je pohoda. Takhle u vohínku. Dole, hluboko dole, šumí řeka Oslavka. Je to krása. A další krása bude tady. Já mám lidi hlad. A žízeň. Výborně. Máš to brutálně nařízlý, teda musím říct. Oh, to je hustý. Taková chobotnice. Taková ta klasika. Jo.
hezkýho. Tak jo, přátelé, jdeme na to. Dneska je krásný den, dneska by to šlo. Jo, paráda. Já tady odpočívám na lavičce. Kamarád si ještě odskočil do obchodu, tak já teďka šlapu sám a odpoledne se zase setkáme. Tak já za chvilku vyrazím a půjdu opět do údolí Oslavky. Tady je zajímavá plantáž nejspíš vánočních stromků. Tak nám skončil asfalt a je tu zase les. Pecka.
No paráda. Yeah. Krásný pařec, jo? Tak ho využijem. Ježišmarja, tady je krásně. Paráda.
Tak jo, kamarádi, to je všechno. Bylo to krásný vandr, krásná příroda, to jste všechno viděli. Tak jo, mějte se krásně a zase nikdy. Ahoj! Ahoj!